Pojď! Pojď, nenech se zatlačit do ruku, jo? Stop! Zabal se. Ale zase vydejkej chvilku a pak zase nesovej do ruku, nesovej. Na kolena. Nesovej do ruku. Točíme se pořád také. To je ono. Pojď, to je ona. A sypej ho, je v rohu, zavři si ho do rohu. Jeli jsme to je ona, hezká. A pojď. Pojď, nesovej mi do rohu. To je ono. A koleno, to je ono, a souvni. Souvnu a jdu za střední ruku, jo? To je ono, přeci už, Pojď, koukni si to body, pojď, koleno. Dejchej, Kájo, dejchej. Jo, bacha na druhý počítání, jo? Dejchej. Pojď, zabalený, jo? Nepřesláněj. A pojď. Útok. To je ono. A koleno. A to je ono. Pěkně. Pojď, pízumáme. Stop. Pojď. A jde. Neboj se. Pojď, to je ono. Pěkně jde. Pojď, nepřesláněj se. Pojď, útoč. No, pojď. Dejte, závěr. Hele, 30 závěr, jo? 30 sekund. Pojď! Zabalený. A pojď. Pěkně! Ne. Hezky. Nevadí, to bude vajíčka. Nevadí. To přehlíte, já. Opatrně, jo? A pojď, zabalený. Pojď, zabalený. A pojď, to je ono. Pojď, trefil to hezky. A pojď, ale závěr už tady jde. Pojď, a koleno. Nepřestáněj se. Tak, to je ono. A to je ono, furt dojde, pořád, ještě. Pojď, pojď do ruku. A pojď, Kájo, jak jsem říkal. Pěkně. Stop! Tak, to je ono, jo? Zavři bohatě. A pryč z rohu, nenech se zavírat do rohu. Jo, pracuj, kdo neboxuje, je pítel. To je ono, a koleno, to je ono, hezky. Stop! Pozor na... Pojď, to je ono, pojď. A koleno. Dobrý. Stop! Klidně do stehen, jo, kolena, když nemůžeš, tak pojď do stehna, aspoň koleno. Tak, to je hezký kolínko. Pojď, a ne, nakontruj, ne, hezká kombinace. Nepřetáněj se. Pojď, bojuj, to je ono. A zavírej to nohouka. To je ono, říkám, koupík je krásný bod. Pojď, muziku dobrá. A pojď. A jede. Pojď. Stop. A pojď. Evo. Tak, dobrý, takhle stop, mě pohlídej. Stop. A jede, pojď. Kájo, a závěr, jo, závěr. Pojď, nevíčka. Kájo, pojď. Koleno do stehna klidně, jo? Když nemusel, hezky to připravil. A pojď ještě, už koupil, využil. Pojď, Kájo, 15 vteřin, zaber. Pojď. Dělej, máš ho.
Zvednout ruku, jo? Kurňa, jsem stržená. Jo? No, To provlečí. no, Kaj. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Nevadí, dej si to. Pojď, kombinace, přední, zadní, low-kick, jo? Pojď. Pracuj. Stop. Pojď, zabal se. Utež to, běž to. Zabalený, ruce nahoře. Pojď, Karle, přezáněj se. Káve, těšíte za hlavu narovnat, musíte narovnat na to. Chyť ho klidně rukama kolem pasu, jo? Ale nalep se na něj, nesmíš být předkloněný nebo koupíš. Tak. Jo. Radí pěkně, vole.